Na oceněném výzkumu pracoval tým profesora Jiřího Čejky společně s týmem profesora Petra Štěpničky z Přírodovědecké fakulty Karlovy univerzity. Náš výzkum byl zaměřen na vývoj nových katalyzátorů na bázi molekulových sít a přidáním potom kovové složky paládia jsme vytvářeli tyhle ty katalyzátory. V naší skupině jsme se hlavně zaměřili na syntézu těchto nových materiálů a profesor Štěpnička se svými studenty se zase zaměřil na ty katalytické reakce. Katalýza je proces, při kterém je rychlost chemické reakce zvyšována či snižována prostřednictvím látky označované jako katalyzátor. Zkoumanými katalyzátory byly tzv. Zeolity, což jsou hlinitokřemičité minerály, chemicky podobné například hlíně, ale s bohatou porézní strukturou. Jedním z nejzajímavějších výstupů je to, že v poslední době se nám podařilo připravit několik nových typů zeolitů. Zeolity jsou takzvaná molekulová síta. Tady vidíte takový model struktury. A to molekulové síto, ten výraz znamená, že do zeolitu mohou pronikat malé molekuly přesně definovanými kanálky. Takže stačí v podstatě, aby ta molekula byla o něco větší, říkám, aby ji když ta molekula má kinetický průměr trochu větší, než je tedy to vstupní okno toho kanálového systému, tak dovnitř nemůže proniknout. Molekuly pronikají dovnitř zeolitu a tam mohou být absorbovány nebo přeměněny na nějaké jiné produkty. Cílem je vznik nových látek, respektive výroba užitečných látek z odpadních produktů. Já vám ukážu, jak by to asi mohlo vypadat. Jsem u balónek. Představme si, že toto je molekula a ta molekula nemůže proniknout dovnitř. Protože vidíte, že to okno je velice malé, takže ta molekula neproniká dovnitř. Pokud ale já vemu molekulu, která bude menší, tak už dovnitř může proniknout. Naopak zase se samozřejmě může stát, že ty katalytické procesy uvnitř toho zeolitu vedou k molekulám. Které jsou natolik velké, že sice mohou uvnitř těchto kanálového systému mohou vznikat, ale na druhou stranu vidíte, že ta molekula už nemůže projít ven. Zeolity se používají v desítkách různých průmyslových procesů. Například jsou jednou ze základních složek bezfosfátových pracích prášků. V současné době zhruba 70-80% celkové světové výroby zeolitů se používá pro prací prášky a je to z toho důvodu, že vlastně zvyšují povrchovou aktivitu, mají vysokou povrchovou aktivitu a tím umožňují velice, velice snadné praní a nahradili kompletně fosforečany, které se dříve používaly, ale tím, jak ty fosforečany vlastně byly, vždycky se dostávaly do vody, tak způsobovaly velké problémy z hlediska životního prostředí, zatímco teda ty zeolity jako víceméně jako hlína, která má akorát trošku jinou strukturu a jiné chemické složení, je z hlediska zdravotního, životního prostředí je naprosto neškodná. V laboratoři vědci pomocí nejrůznějších technik studují vlastnosti připravovaných zeolitů. Tady vidíte takový příklad, kdy můžeme současně provádět až 5 různých katalytických reakcí. Všechny provádíme za stejné teploty a sledujeme, s jakou rychlostí se nám přeměňují výchozí látky. Ty reakce provádíme v kapalné fázi a řada z těchto reakcí se dá třeba využít i při syntéze třeba některých léčiv nebo vonných látek. K dalšímu studiu zeolitů využívají vědci aparatury, které si sami navrhují. Na míru jejich požadavkům a přesně pro určené experimenty je pomáhá vyrábět místní sklář. Lásku k chemii zdědil Jiří Čejka po tatínkovi, který je i v 85 letech sám stále aktivním chemikem. Od okamžiku mého narození otec byl přesvědčen, že ze mě bude chemik. A ne snad, že by mě zas tak moc nutil do toho, ale chemie mi šla ve škole. Četl jsem řadu populárně vědeckých knížek o chemii, docela mě to bavilo. U svých dvou synů takovou ambici nemá. Starší syn, ten mi před ukončením gymnázia řekl jednoznačně, že bude dělat něco, co má co nejdál od chemie, abych mu do toho nemohl mluvit, což jsem teda akceptoval. Mladší syn zatím se hodně orientuje na sport a já si myslím, že je důležité, aby děti dělali to, co je baví a z čeho mají trochu radost.
A tak se Jiří Čejka ve volném čase mění v nosiče, maséra i řidiče svého mladšího syna. Ten hraje hokejbal za cenami ověnčený klub HBC Hostivař. Kluci tady mají fantastický zázemí, mají skvělý trenéry, Jirku Vaniše, Jardu Skalického a poslední dva roky dokonce byli dvakrát za sebou vícemistři České republiky v kategorii mladší žáků a přípravek. No ale člověka to baví a je to úplně, je to skvělý odreagování oproti té práci. Na střelu.